Ahoj, dneska si rozděláme oheň za pomocí mačety z uhlíkovky. Tohle je konkrétně mačeta Parang od Blacka. Našel jsem si pěkný křemeny. Mám tady kus trávy a práchno. Tak, teď se zkusíme chytit iskřičku. Hovno, hovno. Hajzl. Není to taková prča. Tak, jiskra už je tam. Chvilku to trvalo. Přiznávám. Mrzlo, ještě na to minovatka byla. Jsme tam. Takže křemen a nůž uhlíkovky.